Já študoval a budoucnost si budoval a máma chtěla, aby zemědělec byl. Když v náborech jsem listoval a nevěděl, co bude dál, až VZD na brigádě jsem to pochopil. Předseda si stěžoval, že neví, jak to udělá, že před sebou rozdělanou 5letku má. Své plány jsem odložil, stranické cíl si uložil, školu ve světle nad Sázavou zárně dodělal. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když s mlekem v půlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když s mlekem v půlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. I když s mlekem v půlu stěží zacouváme. Tak už jsou zas traktoristi. Jednička, dvojka, prostě ty kvality známe. Tak už jsou zas traktoristi. Hlavy študované.